Tak Plzeň samozřejmě výborný manšaft a doma moc bodů nestrácí. Takže hrozně těžký zápas pro nás, ale my máme za sebou úspěšný týden, kdy jsme se dostali trošku z takové deky, která na nás ležela po nějakých 5 nepovedených zápasech. Ale to už je pryč a my se pokusíme v Plzni urvat nějaký body. Tak určitě hrát odvážně, nejenom bránit, protože Plzeň má takovou kvalitu, že kdyby jsme jenom zalezli do vápna, tak by to bylo čekání na gol, takže být co nejvíc aktivní a využít nějaký třeba plzeňský ztráty k rychlým breakům. No, tak je to velká změna, prostě je to cítit, jenom když přijdete na trénink, tak prostě je daleko lepší nálada zase do práce a samozřejmě my máme teďka 3 zápasy do konce základní části a musíme se pokusit urvat co nejvíc bodů a co nejlíp začít hned v Plzni. My jsme měli třeba nějaký celkem slušný výkony, ale nepřišly výsledky a potom prostě se na to nabalila nějaká nervozita a takový to, že jsme si nevěřili v tu chvíli a prostě vypadalo to špatně, ty výkony nebyly dobrý, ale jsme rádi, že jsme to utnuli. Jo, tak pro mě pořád speciální zápas, strávil jsem tam většinu své kariéry, takže se tam hrozně těším a je tam spousta kluků, s kterými jsem hrál, trenér, takže i vlastně vedení a všichni kolem v Plzni, takže se na všechny těším.